Takže vnímáte korunu jako nestabilní měnu? No, ona je. Ona z povahy věci je, protože prostě je to vlastně jako menší měnová oblast, to znamená, že je zranitelnější a vždycky, když vybukne krize, tak ti investoři se jí zbavují jako první, protože ji vnímají jako rizikovější aktivum. To znamená, že prostě jak vybukne krize, tak jsou výprodeje a jsme na tom vlastně biti, což řekněme těm lidem, kteří honí na těch burzách peníze, nevadí, ale prostě ten normální člověk, který si chce koupit, a teď to může být ovoce, to může být elektronika, to může být prostě auto, cokoliv jiného, tak prostě najednou zjistí, že přišel o 10% platu, 15-20. Jako není tam žádná hranice, která by říkala, že tady skončíme, prostě když bude příští rok koruna na 35 eurech za korunu, tak při 35 korunách za euro, tak se to prostě stane a nemůžeme říct ani popel.